Takže jo lidi, že tentokrát už zkoušíme ten test toho jitter clicku, takže my půjdeme na to, takže. Tak. 4,7 CPS. Ještě to dostat nevím, že to si skopíruju. Tak. Zase. 4,7 CPS. Tady, co je to CPS? Klikni za sekundu, tady to máte celý. Jako to, že hned si to vyzkoušíme. Je Minecraftu, takže jsem za chvilku ozvu a zatím čau. Takže jo lidi, už jsme zpátky ve hře v Minecraftu a my jdeme otestovat výkonnost. Jak nám jde PvPčko. Heptovs jenom. Easy? Ale to bude easy. Nechte má. Dobře, já. Mrtvé, vidíte? Vidíte, jak nám to jde perfektně, jenom. A už to končí, takže bych tady spadl. Jak se pokouší. A? To prč. Tak jako když se na mě dovolí balí váhápkama, tak... Kolik jich do mě jde? Nechte mě být. Easy. Jedničku, že jako, jen se jim na to nejde vůbec, penízový, sorry, že tak děkuji, v tu straně se omlouvám. Tak už si dáme tenhle kit, který mám taky, miner, takže má unprinting. Double kill. Víte. Ještě jedno a dáme a potom to ukončíme. Tak pojď. Takže jo lidi, tady bych to asi za mě, já bych ukončil. Takže jestli se vám toto video líbilo, za mě like, odběr, zvoneček a uvidíme se zase příště. Zatím čau.